Dnes pro vás chystáme bytovou jednotku o dispozici 2+1 v obci Hanušovice na ulici Na Holbě. K bytu je možné využít zahrádku o výměře 200 m² s udírnou, s posazením, s grilem a skleníkem. Velmi nízké náklady na bydlení jsou jednou z výhod tohoto bytu. Další jsou dva neprůchozí pokoje. Byt by potřeboval menší investici. Díky poloze vám zajistí klidné bydlení. Těším se na vás na prohlídkách tohoto bytu v Hanušovicích na ulici Na Holbě.